Tady lidi, tady Koudy. A včera jsem hacknul Freddymu kanál. Bohužel se mu to jakože nějak nelíbilo, protože jsem mu tam začal pomaličku mazat všechny videa. Tak mě nějakou náhodou přes IPinu vystupoval, přijel před můj barák a že mě chce zmlátit, abych mu jako vrátil jeho kanál. Bohužel teda Freddy skončil v nemocnici s tím, že mu doktoři dávali malou šanci na přežití a bohužel měli pravdu. A jeho poslední slova nebyla jako mami, zabij toho kokota, když mě zabil, nebo tak něco v tom stylu, co by asi umírající člověk řekl. Nebo mami, já jsem tu trávu jsem v pokoji neschoval, to byla sestra. Ale řekl, Koudy, vyhlaš za mě prosím tě soutěž, co mám. No, tak já jsem teda vzal to břemeno, když už jsem hacknul ten Freddyho kanál, že to natočím a že tu soutěž vyhlásím. No, tak jdeme na to, ale prvně tu máme dva důvody, proč byste měli nechat na tomhle kanále odběr. Čeká vás tu obrovská hromada dalších soutěží, dokonce prý bude nějaký týden, ve kterém bude soutěž každý den. A to se teda vyplatí, když nevím, kdo ty soutěže bude pořádat, protože já mám svůj vlastní kanál a Freddy je teda mrtvej. Ale takyž brzy přijdou nové série. Jednou z nich jste na československém YouTube dokonce ještě nikdy neviděli. Takže se máte taky na co těšit. A popravdě nevím, co tím úplně Freddy chtěl říct, protože žádná nová série už nikdy nepřijde. Toto je poslední video oficiální na tomhle kanále, protože, jak říkám, Freddy je mrtvej. Ale teda, teď už se přesuneme k soutěži. Hru Sleeping Dogs v hodnotě 30 euro vyhrává Spy Nike LP. Já se s vámi prozatím loučím. Omlouvám se, že jsem vám zabil Freddyho, ale jeho hrobeček můžete najít v Praze na tom jejich hlavním hřbitově, tam nevím, jak se to jmenuje, protože jsem tam ještě nikdy nebyl. A mějte se krásně, dejte odběr už jenom kvůli Freddyho smrti, posílejte mu kytičky na hrob a čus.